Ahoj, já jsem Jirka a vítám vás u dalšího videa tady na kanále Buď safe online. A dneska tady nejsem sám, jsem tady společně s Vítem Klusákem. Ahoj, Víte. Nazdar, ahoj. Nazdar, ahoj. S režisérem dokumentu V síti. Dneska se budeme bavit o tom, vlastně, jaký je to teď po tom, co ten dokument byl v kinech, jaký to má třeba úspěchy, nebo jak to pokračuje ten příběh těch predátorů, protože přece jenom dokument sítě byl o predátorech na internetu a je tam nějaký postup, nějak se to vyvinulo, kam se to posunulo dál, tak kdybych tě mohl poprosit, jak si vedl třeba film V síti v kinech? No, vedl se neuvěřitelně. My jsme za první víkend na ten film přišlo 115 000 diváků, což předčilo ve veškerá naše očekávání, a než začala karanténa, tak stihlo do kina dorazit 330 000. A teď, když jsou kina zase od 10. května otevřená, tak dorazila další stovka. Takže my už prostě jsme někde nad 400 tisíci diváky, což u dokumentárního filmu se zatím v Čechách v životě nestalo, ale dokonce jsme i nejnavštěvovanější film v kinech v tomhletom roce. A já zároveň asi bych jako na ta čísla tolik nedal, ale mně připadá hrozně důležitý, že to prostě to téma rezonuje, že na to lidi chodí, že to generuje tu debatu, že to prostě dopadlo na úrodnou půdu. No, s tím souvisí i to, že nejenom, že to ty lidi sledují a že je to jakoby zajímá, ale taky na to navazuje to, že vlastně i na linku e-bezpečí se obrací daleko víc lidí, protože to téma, najednou se o tom začalo diskutovat. Všiml jsem si, že i u nás v komentářích se ozývali nějaký děti, že vlastně jsou rádi, že o tom mluvíme a že to je něco, co pak třeba jim může pomoct, aby o tom mluvili s těmi rodiči. Tak tam byl taky nějaký nárůst na tom e-bezpečí, že se ozvali na základě toho, že viděli ten film. My jsme byli zvědaví, jestli se to nějak promítlo, tak já jsem se ptal Kamila Kopeckého, který je takový duchovní otec toho projektu e-bezpečí, a on mi říkal, že za tu karanténu jim napsalo 86 dětí. V drtivé většině se jednalo o vydírání, protože většina těch dětí poslala nějakou nahatou fotku nebo video, udělala tu základní chybu a ten predátor je začal vydírat, a že přibližně třetina těch děcek nějakým způsobem odkazovala k tomu filmu nebo k traileru, že dávali najevo, že dostali odvahu se ozvat právě díky filmu. To je vlastně i to, proč jsme my dělali tu osvětovou kampaň, vznikaly ty videa, na základě toho pak i kurz na Buď safe online. A co je možná zajímavý, ještě nám říkali se e-bezpečí, že napsalo za tu uvedenou dobu někdy od března 40 rodičů, a všichni ti rodiče vlastně odkazují k filmu, a většinou jsou to dopisy typu všimla jsem si, že se naše Kačenka zamyká s telefonem, tak jsme se s ní o tom začali bavit a ukázalo se, že skutečně se píše s nějakým pánem, a jako rychle jsme to začali řešit. I u mě na sociálních sítích, když jsem třeba sdílel nějaké ty přednášky, co jsme měli, nebo když jsme měli tu tiskovku, tak se objevily velice pozitivní komentáře, kde mi lidi psali, že jsou rádi, že se o tom mluví, že je důležité, aby o tom věděli nejenom ty rodiče, ale i ty děti. Takže jsem rád, že i můžeme takhle navázat tímhle rozhovorem. Mě by zajímalo, jak se to posunulo, protože já, když jsem se dodíval na ten dokument, tak jsem měl pocit, že s tím jako nikdo nic nedělá, nebo že prostě je na to policie krátká, nebo že prostě proč se těm lidem jako to nezakáže, nebo proč jako nejsou potrestáni. Tak jak to funguje, nebo jak to postupuje s těma predátorama, který jsme viděli v tom dokumentu? My jsme se ještě nedávno mysleli, že policie si s tím taky trošku neví rady, protože nás požádali, aby jsme jim dali data pouze k těm mužům, co přišli na ta osobní setkání, což bylo jenom 10 chlápků. Ale teďka na jaře se právě stalo to, což nás hrozně potěšilo, že policie si vyžádala dalších 42 mužů, protože se rozhodli, že přece jenom budou řešit i ty, co pouze skypovali nebo četovali. Takže teď už je v řešení 52 chlapíků, které jsme natočili. Takže... Ale pochopitelně to neříká, kolik z nich bude skutečně obviněno, je to teprve v tom procesu. Já vím, že my jsme o tom spolu i hodně mluvili mimo natáčení, takže právě já jsem měl vždycky takový pocit, že vlastně oni řeší, až když právě přijde na tu schůzku, takže řeší se i ty případy, kdy vlastně došlo k nějakému skypování. Vím, že i holky
se třeba s nějakým tím predátorem omylem potkali v nákupáku třeba. To už se taky stalo. No. No, a... Se stalo Sabině, že když si letos v zimě kupovala zimní bundu, tak ji tam oslovil nějaký chlapík a nejdřív ji oslovil tím hereckým jménem, takže na ní volal Niky, ale potom náhle přešel, prostě ji řekl Sabino. Ale Sabinka je prostě vlastně hustá, i když působí jakože děvčátka, tak ho poslala do háje. No. Naštěstí. Takže jste byli jste i vypovídat, jako museli jste dávat nějaké svědectví jako na policii, musel jste nějak řešit tady tyhle věci? To už jsme byli opakovaně, ale vlastně nejčerstvěji jsme byli kvůli Sneakymu, což je taková ta výrazná postava. Chlapík, který skutečně vydíral, vyhrožoval různě, že si najme bezdomovce. Dokonce jsi tam vzal ty peníze. Terezu přesně tak znásilnit, že on právě, on si od ní bere ty peníze, jakože založí nějaké společné konto a že si budou šetřit na dovolenou, ale tak asi by ty peníze už ta postava nikdy nevěděla, že jo. No a tenhle ten chlapík, protože ty paragrafy, co mu hrozí, jsou docela závažné, tak mu stát přidělil advokátku, tak jsme s Terezou těžkou, každý teda zvlášť, byli nedávno, je to asi 3 neděle na výslechu, v doprovodu nebo za přítomnosti té advokátky, která nám taky kladla otázky. Byly to 2 papíry plné otázek. Já jsem teda podepsal mlčenlivost v tom protokolu, takže nemůžu vyprávět, co se tam rozebíralo, ale byla to dost jako silná zkušenost, musím říct. To po tobě asi ani tady nemůže chtít, ale spíš jsem to bral tak, že i pro ty herečky to má nějaký dozvuk, i pro vás, že to nebylo jenom, že to neskončilo jenom tím filmem, že to pořád jako nějak běží, ať už třeba ty výslechy nebo ty řešení a zároveň ta osvětová kampaň. Tam bych se chtěl zeptat, o tom jsme se třeba nebavili, bylo v plánu předtím, než vypukla tady karanténa, než jsme museli zůstat všichni doma, tak bylo v plánu, že se bude jezdit i po kinech a budou se dělat přednášky. Máte v plánu, že to by mohlo pokračovat třeba na podzim? Nebo jo? Jasně, my jsme kvůli covidu bylo zrušeno 168 představení pro základní školy a střední školy. Byly to vlastně jako plná kina děcek, kdy tomu předchází, kdy ti učitelé od nás dostávají metodické materiály, jak ty děti připravit na ten film a potom následně dokonce máme nachystané takové různé jako hry a modelové situace, co s těma dětskama probírat, aby vlastně nezůstalo jenom u toho, že jim někdo pustí film a ty děti v tom zůstanou jako Ježíši Kriste, co to mělo znamenat, aby se z toho stal vlastně jako týden, řekněme, v té škole, kde se tomu společně s tím učitelem věnujou. A to byla velmi komplikovaná organizace, všechny ty projekce, diskuze, všechno to dohodnout. To všechno schořilo jak papír, ale teď jsme se rozhodli, že září, říjen to obnovíme a oslovili jsme ty školy, se kterými už to bylo rozjedané. 90% z nich řeklo, že rozhodně určitě hned, takže vlastně se to víceméně podařilo zachránit, ale do toho se hlásí desítky, neřekli stovky dalších škol, takže ten podzim bude hodně divoký asi. A co se týče kin, tak pořád to běží v kinech film, pořád se na to můžou dívat, nebo nějaký, vím, že jsou tam 2 verze, jedna je pro ty mladší diváky a jedna je pak pro ty starší. Film je stále v kinech, dokonce takové ty multiplexy ho hrajou i často 6x denně a jakože skutečně není problém ho najít a obě verze jsou v kinech. Jak ta od 12 let, která se mne v síti za školou, tak ta dospěla od 15 let a teď máme takovou novinku, s distributorem jsme se dohodli, že uvolníme verzi 18+, necenzurovanou, protože to je takový zajímavý impuls. My jsme od sexologů do nás šťouchli, že by bylo správné, kdyby ten film byl k vidění v necenzurované verzi, co vlastně ty děti doopravdy vidějí. Že počkej, jakože úplně necenzurovaný? No tak ty chlápci budou zamazaný dál. To jsme... O ty chlápky by tak nejde, mě jde o ty. O to, co ty děti vidí na těch obrazovkách. Protože se nám vlastně stávalo, že část publika říkala, proč když ty děti to můžou vidět, tak my ne, jak je to možný. Tak jsme se rozhodli, že uvolníme i tuhle verzi. A je to potřeba, jo? Myslíš, že to je fakt potřeba, 18+. Hele, my jsme to vyslyšeli, prostě jako experti jsou pro nás svatí. Řekli jsme si, jo, dobře. Ne, protože oni mluví o tom, že to možná může
teprve skutečně pohnout s tím problémem, protože si třeba i jako ty zodpovědné orgány uvědomí, jako jak závažný to je, že dokud je to všechno rozkostičkovaný, takže to nemá tu doopravdickou sílu třeba jako s někým pohnout, aby, já nevím, začal konečně regulovat svoji sociální síť a podobně. A 18 plus projekce bude od kdy? Si kina můžou, teďka vlastně jako od léta si kina ji můžou objednat s tím, že musí pochopitelně se zavázat, že budou hlídat, aby třeba v letňáku někdo nekoukal přes plot. Že? Jo, rozumím. Dobře, ty jsi mi ještě říkal, když jsme se tady bavili mimo kamery, o situaci, že vás oslovili i zahraniční produkce, ať už z Ameriky nebo z Ruska, že byste chtěli ten koncept vlastně vzít, přeložit, natočit po svým, tak jak tohle funguje? To se nám děje už delší dobu. My jsme s tím trošku počítali, ale mysleli jsme si, že to budeme muset jako nabídnout do zahraničí, ale oni si to vyžádávají sami a sice už dokonce dvě maďarské produkce, rusové a americká jedna významná produkce nás oslovila s tím, jestli bychom jim neprodali ten formát, že by si nakástovali svoje herečky a možná, že i herce, možná, že oni půjdou dál, že budou mít i kluky a že by to natočili ve svém prostředí i se svými predátory. Protože to pochopitelně potom bude mít daleko větší dopad na jejich publikum, když se to odehraje u nich. A jak tohle pak funguje? Jakože, tohle se mi zajímá se čistě z mýho osobního pohledu, jakože to tě osloví, ty jim s tím nějak pomáháš, nebo jim dáš nějaký rozpis, plán toho, jak jste to vydělali, jak jste postupovali třeba při castingu, jak jste měli vybudovat ty domečky nebo ty pokojíčky. To je zpracovaná taková kuchařka, já jsem točil Ano šéfe, což byl zrovna koupený formát, že jo, to je Kitchen Nightmares, takže vlastně to bylo docela jako bychle, kdy je přesně zpracovaný postup, jak by měl vypadat úvod a kdy ten šéf kuchař přichází a jaké klade otázky a v které minutě by měl být jaký zvrat. My jsme se toho ne vždycky drželi, protože jsme si to chtěli dělat trošku po svým a Zdeněk Plorech byl taky jako neřiditelná střela, ale v některých věcech to může pomoct a je tam třeba i zpracovaný rozpočet, ale pochopitelně teda rozpočet Kitchen Nightmares, yes, který oběhnul, že ten pořad celý svět, tak byl jako mnohonásobně vyšší než v českých podmínkách, ale člověk prostě dostane všechno na stůl a co si z toho vezme, to si vezme a někdy ty rady jsou velmi jako zajímavý a důležitý, takže my zpracujeme podobnou, v tom televizním světě se tomu říká Bible toho pořadu, v tomhle případě dokumentárního filmu, aby ty produkce mohly už třeba jako přeskočit některé obtíže, se kterými jsme my bojovali, když jsme to vymýšleli. A pak podle toho postupují a natáčí své. No, že například tam, já to teďka totiž sepisuju, takže třeba když holky skypujou s těma chlapíkama, tak jsme, že jo, od expertů měli doporučené otázky, které by tam měly nějakým způsobem schovat. Třeba proč se ti chlápci raději nepodívají na porno. Takže teďka zrovna sepisuju sloupec otázek, co by ty avatařice 12-leté, 13-leté měly, na co by se těch chlápků nenápadně měly zeptat. Když se vrátíme zpátky k filmu V síti, tak máš ještě nějaký, já nevím, zákulisní příběh, něco, co si třeba jako jen tak někde neřekl, co bys tady mohl prozradit, co se vám třeba přihodilo, myslím teďka až po tom, co ten film vyšel, přece jenom určitě se vám ozvalo hodně lidí, nebo měli jste plno projekcí, na kterých jsi byl? No, tak z poslední doby takový nejsilnější moment, já jsem byl pozván do Cinestaru na takovou přepadovou debatu, že to publikum vůbec nevědělo, že se tam zjevím, ještě tam seděli v těch rouškách, takže se vypnuli se titulky, aby lidi neutekli. A tak to publikum bylo docela jako příjemně zaskočený, protože se jim hlavou honilo spousta otázek. Udělali jsme asi půlhodinovou diskuzi, už zase tam přicházeli další diváci. A já jsem právě vždycky na konci těch debat říkám, kdyby tady byl v sále někdo, kdo třeba se nechtěl vyjadřovat nebo ptát před ostatními, tak já tady ještě budu stát někde za rohem. Můžeme si promluvit, protože už moc dobře vím, že to často vede k různým pozoruhodným situacím a po téhle projekci za mnou přišla slečna, odhadem
jí mohlo být, já nevím, 25 let a byla s přítelem, plakala, byla úplně rozhozená, třásla se a říkala mi, prosím vás, jak tam máte toho Ústečana, což je ten predátor, co v průběhu žeho filmu odhalíme, že vede dětské tábory, tak ten mi psal, když mi bylo 12 a já jsem říkal, kolik vám je a ona říkala, no, mě je 22, takže už před 10 rokama to ten chlap dělal. A to jsem docela jako koukal, protože to, že ten pán už tolik let sedí u počítače a snaží se lapit děti, to by mě nenapadlo ani v nejbujnějším snu. Není to jenom otázka posledních nějakých let, ale to prostě už to dělá dlouho. Je to, dalo by se tom vyprávět asi dlouho, jako těch případů je určitě hodně. Ještě jedna kauza, napsal nám učitel z jednoho gymnázia víceletého, že v jejich škole řešili problém, že jeden kolega, učitel, se velmi nestandardně choval k mladším holkám okolo 11-12 let a že se tak jako šuškalo, že kdo ví, co se tam děje. A že ale ty holčičky nikdy nesebrali odvahu proti němu vystoupit. Ale škola udělala, zařídila školní projekci našeho filmu a poté se řada těch holek rozhodla a zašla za školní psycholožkou a konečně jako vypověděla, že ten pedagog se opravdu chová zvláštně a že jim dělá různý návrhy. Na základě toho ředitel podal trestní oznámení a ten dotyčný pan učitel byl vyhozený. Takže to, že ten film jako dodá dětskám odvahu, aby jako sformulovali, co vlastně se jim nelíbí, to je skvělý. A to si myslím, že je jako důležitý a že to se opravdu děje, že to vidím i já jako v těch reakcích, co máme i na Instagramu nebo na Buď Safe Online. Teď mě napadlo, kdyby se nějaká škola, když by to sledoval nějaký žák nebo učitel a chtěla by se přihlásit, tak na jaký stránky se má podívat? Aerofilms.cz aerofilms.cz a nebo my máme ty naše osvětové stránky v síti film.cz, kde za A vede cesta tomu distributorovi, ale za B tam máme především tu osvětovou kampaň, kdy tam máme 4 ty záložky pro děti, pro rodiče, pro učitele a možná jsem predátor, což je zajímavá věc. Teď nám právě říkali z Národního ústavu duševního zdraví, že k ním přichází docela dost chlapíků do té poradny přes ty naše stránky, že to skutečně využívají. Že si uvědomují, že to je šílený, na co mají chuť, že mají chuť lovit děti na netu a že doopravdy přes v síti film.cz píšou těm sexologům, jako poraďte mi, co s tím. A oni brzy na podzim chtějí odstartovat kontaktní poradnu, kde už ty pánové budou moct doopravdy jako chodit na terapii. My jsme spustili na Buď Safe Online kurz společně s filmem v síti. Kdybyste ho ještě neskoušeli, tak se můžete vyzkoušet. Ten je zase pro studenty, abyste si vyzkoušeli, jestli byste poznali nějaký podezřelý chování, takže se můžete zkusit. Odkaz budete mít taky v popisku. A děkuji ti moc za dnešní rozhovor, za tohle povídání. Taky dík. Bych tady s tebou mohl sedět třeba hodinu, že jo? Jako kdyby jsme tak neseděli hodinu. A už nám jede metro, takže musíme běžet. Ne, ale aby to nebylo moc dlouhý, abyste se taky vy tady mohli jít najíst třeba. Takže děkujeme moc, že jste se dívali. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát like, odběr našemu kanálu, budeme rádi, navštivte stránky a pokud jste ještě neviděli film, můžete jít do kina, protože stále je promítán. Díky moc. Díky, čau.